Ty než se začneš
Reaktion kamu ke lagi nih, nanya di situ. Kalau sebaik bisa, ya dia bisa bagus banget. Semangat. Ona mu chtěla pomoct. Běžel do toho blázek, se zabudl se za ním, že to byly na to. Jí si to dělá a nadopoval jí práško. No vidíte, na to pustala jste. Vylezla z blázek a říká, pojď mi koupit cigáry. Ty vole těch jedniček, co ono to je. Oni ty nejčastěnější šredu. No, to jsou taková hlavice. Jak to je, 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 jak to je. A on si dělal na druhém místě, ano. To si dělal, to je pořádku, ne? A byl jsem, který mi nechtěl ani říct. A já byl jak zvyšel. Ale to je celá míra kmeřík. Každý kdo nejlo. My tam se si dělím nikoho jistotí. Já to mě dobře. Jo, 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 jo,
Ty vole, takovou prasárnu, ty vole, ani jednou nepodrží, ty vole. Já se omluvuju. To už jsem jednou přišel. Tady jsi přišel finalista, ale jo. Na můj Větra nikdo snahat nebude. Ale ty můžeš. Čaj, Marc. Já třeba, já jsem poprosil Jirku. Já vím. A to si vážím. Já už jsem viděl tady jednou chudák, jak dostal CRS. Tak dobrý, jo. Já nevím, tady já jsem neměla zrovna, dobrý, já jsem neměla zrovna svůj den. Jenom zapnul Větra. Na, on to je prostě dělal svou noc. Ani neřutal. No, ale chudák nastal. Co mi šaháš na můj Větrák? Jo. A mám tu hlavu. Příště se aspoň zeptej. Dobře, chodí, jsem se tam chodí. Ne. Lidi, Míro! Prosím, klid tam u těch stolů a vzádu. Pantíme! Tady hraje Sparta ze Slaví za sebe. Viktorka! Už byl našel na hlavišku. No? Jo. Prosím, přehnal, šahat mi na můj... Větrák, ty vole. Mám jako paní nějaké 44 hodin, že jo? Ale rozhodně, nechtěl paňáky platit. Pro Franku, daj to. Děkuju. Říkal jsem, že jsem říkal. Máš pravdu, nechtěl platit paňáky, vole. Ještě půl hodiny počkat. Já nám šávám. Co tě jsi včera, bol? No tam je to vidíme. Na obrázku je to. Jo, to tam půl, a Peťu mi to nebude. Jo, ty jsi neposlal, až kde jsi včera byl. Já jsem Dobrý. A já jsem
Ale to si fakt nevím, že já jsem ti to zrovna Mimo, Vojtyho, tomu krasavcovi dáme. Tomu Mírovi? Vojtyho. Dej mi toho. Jo. Musí být velký, víš? Vojtyho. Se posede, aspoň to pomoci. Hej, Brouku, ty si dáš ještě? Co? Ne, nemáš, tady je. Tohle, je to tvoje. Ne, já tam mám to s Vaškem, jsem si dávala. Aha, takže tady to už ne. Teď ne. Oka, oka. Já jsem to Mírovi Vojtovi. Ne, Mírovi Vojtovi. Jo, Jirko, jsem ti dostal tu písničku, co se dá poslouchat do jazdy. To mluví. Tak jo, no. Tam bych to chtěl dnes na dělku. Čepkala tam bylo, úplně poprvé zkušel to, ale já jsem na kávu byla. Tady máš ten tvůj nástup. Skibidi, to neser mě, tylo. A ti říkal, ty budeš chasat se mnou, Zinu. Já jsem to skákal, já jsem to skákal.
70. Čiže tak já tam kála. 70. 70. Není, ani nebylo. Hej, co pýtou, ty vole!